Tvořit se dnes bude i v naší kuchyni. Máme tady nové kuchaře Roberta a Standu a těšit se s panem docentem Romanem Chmelem se dnes pochlubíme velkým úspěchem českého porodnictví, a to porodem z transplantované dělohy. Těšíme se na herečku Jaroslavu Obermajerovou. Zeptáme se, jak se aktuálně má, co jí nejvíce baví a v jakých představeních ji můžeme vidět. Také vás pozveme do kina na nový dokumentární film V síti, který přináší závažné téma sexuálních predátorů na internetu. No, je u těch bagetek nějaký trik, něco, na co bychom neměli zapomenout, tak aby se nám povedla bagetka tak, jak ji známe z francouzské kuchyně. Máme tady také uzený jazyk a hovězí jazyk, který vy jste označil jako delikatesu, které se řekne. A jak se pracuje s tím těstem? Jestli se třeba nelepí, když je kváskové, jak funguje? Mají tu vůli otěhotnět a donosit své vlastní dítě. Tak pojďme se. Transplantace dělohy je nové téma relativně. Je to určitě jedno z nejmladších transplantačních témat vůbec, je to tak? Na chatu Sama doma je dnes Vladimír Weiss a odpovídá plně na vaše otázky, které se týkají pojištění majetku. A pro vás máme několik fotografií diváků, kteří se zapojili do naší akce Suchý únor, tedy nejenom do naší akce, ale do celorepublikové, možná celosvětové akce. Máme tady Tedy uzavíráme, moc vám všem děkujeme za příspěvky. Ano. A gratulujeme, že jste to vydrželi s námi ten měsíc. Protože ještě držíme. Ty ještě držíš. Až do soboty do večera minimálně, to je pravda, neděle. Já už jsem myslela, že ano. Ne, ještě 20. Máme to o den delší letos. Je to těžší. Janě Brázdové, Pavle a manželům Polákovým posíláme dárek ze Sama doma a gratulujeme. Se týkají toho, co budete dělat s tím dnem navíc, tak například tady mám, píše Ruda a říká, já budu spát a spát, protože přes týden mám moc práce, tak to je užitečné. Petra jede s rodinou na hory, začínají jim prázdniny, takže se těší na lyžování a sáňkování. A píše Anička a říká, 29. budeme zabíjet čuníka, tak budu mít letecký den mezi sporáky a kořením. A Olga píše, že se 29. vrací z ciziny domů a nic krásnějšího není. Tak jdeme losovat. Ano, máme tady spoustu příspěvků dneska. Opravdu hodně. Je vidět, že ten navíc nás všechny inspiruje k tomu, abychom vymýšleli, co budeme dělat. Ano, a pět cenu českého porodnictví. Ať je více takových úspěchů. Přesně, samozřejmě. Tak. Přejeme všem ženám děti, i těm, které nemají dělohu, ale tohle je úžasná možnost, jak je mít. Vám děkujeme za to, že jste s námi strávili možná všechny 4 dny, možná jenom kousek našeho vysílání. Byla to pro nás velká čest a těšíme se na příště. Mějte se hezky, na viděnou brzy.